Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u nejnovější bonusové epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém obvykle rozebíráme knihy o Harrym Potterovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. Ještě než dneska začneme mluvit o samotné epizodě, tak by vás ráda pozdravila Bára od Nachlazeného stolu tentokrát. Já jsem vám chtěla připomenout, že jsou v prodeji lístky na besedy, které budu mít první a druhý týden v dubnu v Liberci, Olomouci, Ostravě, Plzni, Brnu a Praze. Brno a Praha jsou vyprodané, Plzeň a Olomouc se tomu velice blíží. V Ostravě a v Liberci můžete ještě klidně zabrat. Místa je dost. Takže pokud by vás besedy zajímaly, rádi byste přišli, tak já vás tam pochopitelně ráda uvidím. Zmiňuji to ještě dneska jednou kvůli tomu, že máme epizodu, která se týká jedné konkrétní postavy a ty besedy se budou týkat teda ne jedné konkrétní postavy, ale skupiny postav. Budu mluvit o historii rodiny Malfoyových, takže to bude téma velice třeskuté a zajímavé. Budou tam klasicky prvky z mytologie, prvky z historie a prvky mého osobního humoru. Tak jo, tak teď už pojďme zpátky k panu Blackovi. Nebo respektive pojďme s ním začít, protože já jsem o něm vlastně toho ještě moc neřekla. Smrkání zdar. Kdy jindy o téhle postavě natočit epizodu než teď? Na zpracování toho, co se stalo v poslední epizodě, bude, myslím, tohle povídání potřeba. Minimálně pro mě. Sirius se narodil 3. listopadu 1959 a zemřel 18. června 1996. V den smrti mu teda bylo 37 let. To věru není mnoho. Byl štír, co se astrologie týče, což je vtipné vzhledem k reputaci štíru jakožto nejhoršího znamení, ve kterém se můžete narodit, a faktu, že mají štíři mít ty nejhorší povahy. Prosím vás, tady jenom interpretuju, když tak si pustíte epizodu o hvězdách, tam to všechno máte. Je to vodní znamení, které je spjaté se Zmiozelem, protože Zmiozel má jako svůj prvek vodu a je pod nadvládou Pluta, přičemž Pluto je asociován se smrtí, s podsvětím, se znovuzrozením. Zajímavé. Štíři bývají odvážní, hodně upřímní a hlavně velmi, velmi loajální, doslova jako psi. Nicméně zároveň mají jisté sklony k obsesi a když si umanou, nevidí doprava ani doleva. Neumí věci pustit, když je někdo naštve, tak zůstanou naštvaní klidně roky. Taky asi, bych řekla, docela sedí. Barvy štíře jsou černá, červená a hnědá. Zatím to zní dost jako Sirius, ale to je význam astrologie. Jo? Astrologie vždycky zní jako ten člověk. Najít si v tom to své, to je to správné umění. V čem tedy spočívá ten vtip v datu Siriusova narození? Nepochybně v tom, že Sirius Black je štír a jeho otec se jmenuje Orion. Lovec Orion ze starořecké mytologie zemřel na kousnutí štíra. Takže vlastně Sirius se narodil, aby svého otce zabil. Přeneseně doopravdy ho nezabije. A dobře mu tak, neměl být upjatá tradiční prdel. Pojďme si tedy rovnou shrnout i význam za tím jeho jménem, kterých je teda mnoho, o některých z nich už jsme mluvili. Sirius je nejjasnější hvězda na obloze. To Seiros starořecky znamená doslova hořící, planoucí. Sirius Black je členem Nebelvíru, koleje, která je spjatá s ohněm. Navíc tady máme ten už mnou mnohokrát omílený fakt, že Sirius je nejjasnější hvězda oblohy, znamená to hořící, planoucí a jeho příjmení je Black, černá, absence světla. Sirius je nejjasnější hvězda souhvězdí velkého psa Canis Major. Ten pes je podle mytologie jedním ze 2 psů právě toho lovce Oriona. To znamená, že Orion Black svého syna doslova a do písmene pojmenoval můj pes. To ale nejsou všechny spojitosti, byť už tohle by bohatě stačilo. Pak je tady fakt, že v severských zemích se Sirius nazývá Loka Brena, neboli Lokiho pochodeň. To je hvězda, která na obloze pomáhá bohovi šprýmu a žertíku Lokimu se pohybovat a vidět. Jestliže by Sirius Black a potažmo všichni pubertové měli nějakého boha, kterého by chtěli uctívat, byl by jim nepochybně bůh humoru, nemístných žertů, sem tam nějaké té náhodné neúmyslné vraždy, Loki. Loki zní jako popis Siriuse. Navíc Loki typicky se umí velmi hezky měnit, že jo? V různá zvířata. To je takových hlavních vlastností, že se umí proměnit v kobylu, ve vlka, v cokoliv chce v podstatě. Potom je tady ještě taky arabský příběh hvězdy Sirius. Ještě ve středověku v Evropě se Siriusovi říkalo tou arabskou formou Al-Habor, což doslova znamená ten, který odešel, nebo ten, který odcestoval tam, odkud není návratu. To se vztahuje k arabskému mýtu o hvězdách Sirius a Prokrion. Tyhle 2 hvězdy byly sestry, Sirius byl holka, Al-Habor, a oni měli ještě jednoho bratra, hvězdu Canopus.
Canopus je druhá nejjasnější hvězda oblohy. No a Alhabor, neboli teda Siriuska, řekněme, jedna z těch sester, přešla na jižní oblohu, aby byla s Canopusem, s tím bratrem, a nechala plačící Prokrion, tu třetí sestru, třetí nejjasnější hvězdu, na severní polokouli. Prokrion právě proto potom ztratila část z toho svého jasu a proto je dneska třetí nejjasnější z žalu. A proto je Sirius, nebo potažmo teda Alhabor, ten, který odchází tam, odkud není návratu. Což teda extrémně připomíná ten velmi neobvyklý způsob, kterým nás Sirius v knihách opustil. No ale pořád ještě ohledně toho jeho jména nekončíme. Jo? Tohle není všechno. Je tady ještě jedna taková alchymistická spekulace nebo spojitost. V podstatě se to odkazuje na fakt, že alchymie, krom té chemické části, byla zároveň i oborem velice filozofickým a takzvané hledání kamene mudrců se netýkalo pouze skutečného hledání nějakého dokonalého předmětu, který nás udrží naživu a dá nám strašně moc peněz. Ve skutečnosti se jednalo spíš o filozofické hledání našeho perfektního, dokonalého já, našeho vnitřního kamene mudrců. Alchymie si dala za cíl přeměnit svoji hrubou, nehotovou, ordinérní lidskou duši v její nejvyšší, takzvaně zlatý potenciál. V podstatě se ten jedinec měl pokoušet proměnit sám sebe v kámen mudrců pomocí takzvané cesty hrdiny. Měl se pokusit stát nesmrtelným skrze své činy, ne pomocí fyzického kamene. No a oni existují popisy tady té duševní transformace, tady té cesty ducha a dělí se na 3 stádia. Je tam černé stádium, bílé stádium a rudé stádium. No a někteří fanoušci Harryho Pottera spekulují o tom, že Harry se za pomoci tady těch svých otcovských figur 3, konkrétně teda mluvím o Siriusovi, Albusovi a Rubeusovi, prochází tady tím procesem až do momentu, kdy dosáhne skutečné nesmrtelnosti tím, že zabije pána zla, stane se nesmrtelným, protože na něj nikdy nikdo nezapomene. Tady ta teorie mluví o tom, že celý ten proces započíná ve Fénixově řádu, kde je Harry v tom prvním černém stádiu téhleté proměny a právě tady s tím černým stádiem by mu měla pomáhat jeho první otcovská figura Sirius Black, postava, která je s Fénixovým řádem nejsilněji spjatá. My s jistotou víme, že Albus a Rubeus se jmenují Albus a Rubeus právě podle tady těch alchymistických stupňů té hrdinovy cesty. To znamená, že J.K. Rowlingová ten koncept 100% zná, ví, o co se jedná. Otázkou je, jestli do toho zapadá i ten Sirius, kvůli příjmení černý. A to si teďka projdeme. Černý proces je, jak už jsem řekla, ten první krok na cestě k nesmrtelnosti. Je ze všech 3 kroků asi nejbolestivější. Jedná se o takzvané temné období duše. Staré falešné já musí být zlomeno a zničeno, aby člověk sám v sobě našel světlo. Takže Harry je postupně v celém Fénixově řádu lámán a lámán, aby na konci musel povstat a najít v sobě nějakou sílu, jak jít dál. Tudíž ten, kdo se o něco takového pokouší, tak musí bojovat se stíny, s démony, tak jako Harry bojuje s mozkomory a potažmo se svými vlastními sny a vidinami, plus teda se svojí pubertou, to je velký démon. Součástí té černé cesty jsou velmi bolestivé rituály, při kterých je prolévána krev toho hrdiny, jako třeba když Harry prolévá krev na lekcích nebo na trestech s Dolores Umbridgeovou, nesmím vykládat lži. Součástí je taky nějaká cesta do svého vlastního nitra. Ten hledač nesmrtelnosti k sobě musí být 100% upřímný. Zároveň tady s tou černou částí toho procesu se pojí různé symboly, třeba dekapitace, neboli ztráta hlavy, což nám lehce může připomínat třeba ta výstavka skřetích hlav na Grimaldově náměstí, případně skoro bezhlavý Nick v poslední kapitole, který doslova si tam s tou svojí dekapitovanou hlavou hraje. Dalším symbolem je věznění, což je spjaté se Siriusem, který je po celou 5. knihu vězněn na Grimaldově náměstí. Harry je na začátku knihy vězněn u Dursleyových, doslova a do písmene. No a posledním symbolem je sucho, extrémní vyprahlost, což mi připomíná Kvikálkov na začátku 5. dílu. To všechno se Harrymu teda děje, to jsme si stanovili. A tohle všechno je zároveň spjaté i se Siriusem, který Harryho touhle s tou knihou v jistém slova smyslu právě provádí, zatímco ostatní ty 2 otcovské figury, Albus i Rubeus, jsou velmi vzdálené a nepřítomné. Navíc na konci tohohle procesu, když ten hledač nesmrtelnosti se dostane do úplné temnoty, už je úplně zoufalý, tak nastane moment, kdy uvidí jedno malé, velice jasné světlo, které ho z té temnoty vyvede a dostane ho do toho procesu bílého. Jasné světlo, nejjasnější hvězda na obloze, Sirius.
Podle tady té teorie se tedy tou Siriusovou smrtí přesouvá do 6. knihy, která je věnovaná takzvanému bílému procesu, té druhé části albedo, procesu hledání světla. Ten proces albedo bývá často popisován jako východ slunce a velice zajímavě Harry na konci 5. knihy, když je s Brumbálem v pracovně, se dozvídá veškerou pravdu, kterou chtěl vědět a po které toužil ve chvíli, kdy vychází slunce. Je tam několikrát opakováno, že v momentě, kdy mu Brumbál říká obsah té věštby, vychází slunce. Albus mu začne v 6. knize otevírat obzory, začne ho učit všechno, co bude potřebovat pro dokončení celého toho procesu. Pokud se budeme držet téhle teorie, tak Princ dvojí krve je potom knihou věnovanou albedu, bílému procesu a Harryho průvodcem a primární otcovskou figurou je tady Albus. Během toho bílého procesu ten hledač začíná být mnohem víc napojen na své vlastní já, začne si víc důvěřovat a věci mu začínají být postupně jasnější a jasnější. Harry se ve Fénixově řádu naučil, že se nemá zbrkle spoléhat pouze na tu svoji intuici a teď se učí umět požádat o pomoc. To je něco, co mu doteď strašně nešlo a v 6. knize se musí naučit požádat o pomoc, naslouchat okolí a být vědomý svého okolí, svých přátel. Harry se od 6. knihy najednou už umí svým přátelům svěřit s tím, co ho trápí, což předtím neuměl. Symbolem bílého procesu je potom spojení maskulinní a feminní energie, což je něco, co se v Princi dvojí krve, myslím, děje až. Je tam spousta párů, které se dají dohromady. Bill s Flair, Tonksová Remus, Harry Ginny, Ron Levandule, že jo? Je tam toho fakt hodně. Potom dalším symbolem bílého procesu jsou lilie a právě o Lily se v téhle knize skrze Křiklana Harry začíná dozvídat postupně víc a víc. Nově zaměřuje svoji pozornost spíš ke své matce, po které doteď moc nepátral a opouští tu spojitost s otcem. Najednou už Lily není jenom žena Jamese Pottera, začíná mít svoji samostatnou osobnost, stane se samostatnou bytostí. No a poslední proces za cestou k nesmrtelnosti je teda takzvané rubedo, neboli rudý proces. A ta teorie, kterou já vám tady říkám, tak je až moc komplikovaná. Myslím si, že zase tak složité to nebylo. Nicméně to, že se Sirius Black jmenuje Black po tom černém procesu, věřím. Myslím si, že tak J.K. Rowling ale spíš prostě pojmenovala ty otcovské figury podle alchymie. Tak ta teorie vznikla před vydáním 7. dílu. To znamená, že fanoušci podle ní zkoumáním toho rudého procesu zkoušeli odhadnout, co se v té 7. stane. Takže existovala domněnka, že Hagrid bude velmi důležitý v 7. dílu, což byl. On Harryho doslova donese v náručí těsně před to finální rozhodnutí celého děje, před tu konfrontaci s Voldemortem. A existovala domněnka, že Rubeus možná stejně jako Sirius a Albus zemře, což se teda naštěstí nestalo. Rubedo je v podstatě s procesem zmrtvých vstání, což docela sedí, protože konkrétně na tom Harryho zmrtvých vstání se Hagrid přímo podílí tím, že ho nese. No a aby mohlo dojít k tomu finálnímu znesmrtelnění toho hledače, v našem případě teda k zabití Voldemorta, tak ten hledač v sobě musí najít pravdu a jistotu, musí sám sebe důkladně poznat. Rubeus nese v 6. knize Brumbálovo tělo do hrobky. A tak od něj, od Brumbála, stejně tak jako to sám Brumbál udělal v 5. knize od Siriuse, přebírá tu roli. Teď je on tím, kdo Harryho provede zbytkem toho příběhu. Autorka téhle teorie tedy předvídala, že Harry nezemře, protože rudý proces končí znovu zrozením a to netušila, že v Harryho případě ten rudý proces skončí skutečným znovu zrozením, doslova a do písmene. Dál píše, že Harry si podle ní bude muset opět a tentokrát definitivně vybrat mezi tím, co musí udělat a co je snadné, což je taky fascinující, že jí tohle napadlo, protože skutečně Harry potom v knize řeší ten konflikt mezi relikviemi a Viteály. Taky podle ní by mělo dojít k uvědomění, že temnotou nejde porazit temnotu. Voldemort, tedy ona odhadovala, bude poražen bez pomoci černé magie. Což se opět stalo. Takže vlastně ty odhady byly přesné. To znamená, že ta teorie rozhodně je nosná, byť netvrdím samozřejmě, že to takhle je, ale přišlo mi to hodně zajímavé. A dlouho jsem se těšila, až vám to řeknu. Ještě jsem chtěla říct k té černé fázi. Ono se jí správně říká Nigredo. Je to Nigredo, Albedo a Rubedo. Což vysvětluje, proč se Sirius nemenuje stejně jako Albus a Rubeus přímo po té části, ale jenom přeneseně černý, protože Sirius Niger, jako řekněme, že asi ne. Takže nejspíš zůstaneme radši u toho Blacka. Pamatujete si někdo Bombermana, když teda teďka trošku odbočím.
Bomberman hra mého dětství v západní Evropě byla uvedena na trh v roce 1997, to znamená v roce, kdy vyšel Harry Potter 1. No a věděli jste, že v Bombermanovi jsou 3 hlavní postavy. Jsou tam 2 piráti vesmírní a 1 kladěz, který nakonec se ukáže, že je záporák. A tyhle 3 postavy se jmenují Regulus, Sirius a Orion. Náhoda? Myslím si, že ano, je to hra o vesmíru a postavy se tam jmenují po vesmírných tělesech. Nicméně i tak mě to pobavilo. Pojďme si teďka ještě říct, co o Siriusovi řekla přímo sama autorka. Dodatečně. O té jeho smrti teďka budu citovat. Jo, tuhle tu smrt jsem napsala, pak jsem ji přepsala a tím to bylo hotovo. Ale ta postava byla definitivně mrtvá. Šla jsem brečet do kuchyně a Neil, můj manžel, se mě začal ptát, co se pro boha stalo. A já mu říkám, zrovna jsem ho zabila. A on mi na to odpověděl, no, tak to nedělej, ne, když se cítíš takhle. Načež jsem si pomyslela, no jo, doktor, protože manžel J.K. Rowling je doktor. A odpověděla jsem mu, takhle to ale nefunguje. Když píšeš dětské knihy, musíš být bezcitný vrah. Taková jako docela hezká glosa. Potom taky stanovila v jednom interview, že Harry nemá kmotru, že Sirius je jeho jediný kmotr. Na to se lidi ptali, protože v Británii je typické, aby byli kmotři 2, aby byl kmotr a kmotra. U Harryho to tak není, protože podle J.K. Rowling byl jeho křest velmi, velmi uspěchaný, velmi intimní. Byli na něm doslova jenom Harry, James, Lily, Sirius a kněz, co ho křtil. Protože jim pochopitelně za krk fuňal Voldemort. No a pak se taky ptali, proč musel Sirius zemřít. Podle autorky to bylo hlavně proto, že Harry si tu svoji cestu hrdiny, jak ona sama to nazývá, musí projít ve výsledku sám. A kdyby měl oporu v další milované osobě, tak by to měl příliš jednoduché. Takže to byl důvod, proč Sirius musel zemřít, který vlastně podle mě dost dává smysl. Myslím si, že podobný důvod je i za smrtí Brumbála. Pojďme si říct, jak má vlastně Sirius vypadat. Vy si asi říkáte, to je jasný, ne, jak má vypadat, co blbneš, to víme všichni. Ale pozor, ve skutečnosti si už dneska asi všichni tak nějak podvědomě vizualizujeme spíš Garyho Oldmana logicky, než to, jak J.K. Rowling tuhle postavu popsala původně. Sirius má být hodně vysoký, jakože fakt hodně vysoký, což třeba zrovna Gary Oldman není. Pokud zrovna nestrávil 12 let v Azkabanu, tak to ani není žádné vořezávátko. Má být docela namakanej, kus chlapa. Má černé vlasy, kontrastně velmi bledou pleť. V podstatě má velmi podobné rysy jako Snape, oni mají i podobnou délku vlasů. Rozdíl je v tom, že Sirius má v mládí vlasy kvalitní, lesklé, černé a pleť má krásnou alabastrovou bez chyby, když to Snape má ty vlasy mastný a pleť má žlutou. Takže to je trošku pech. Prostě Sirius je kocour, Snape je červ, ale jinak vypadají skoro stejně. Navíc má Sirius jako ti nejlepší z nás šedé oči, ale pozor, podle Harryho jsou ty jeho oči extrémně výrazné a krásné. Doslova Sirius vypadá jako černá noční obloha, ve které září 2 hvězdy. Velice poetické. Zároveň je tady několikrát zmiňováno, že vypadá jako elegantní pravý aristokrat. Tohle to všechno byl teda popis Siriuse z mládí, jo? Ten se od toho, v jakém stavu vyleze z Azkabanu, jak ho poprvé vidí Harry, docela dost liší, že Harry se seznamuje s mužem, který je pořád vysoký, ale má vychrtlý, voskově lesklý obličej, hodně žluté zuby, což mě vede k domněnce, že v Azkabanu si nesmí vězni ani čistit zuby, což je odporný. Představa, že si 12 let nevyčistíte zuby. Vlasy má dlouhé, ale zacuchané, bez života, to znamená, že vlastně skoro jako Snape. Takže to ale znamená, že ani šampóny a zdá se, že ani žádné stříhání v Azkabanu neprobíhalo. Opět šílený, 12 let si neumít vlasy, nechutný. Sirius říká, že hned poté, co z toho vězení unikl, tak šel hledat Harryho, že se nezdržoval ničím jiným. Nicméně já být na jeho místě, možná do nějakých těch kleštiček na nechty, zubního kartáčku a šampónu zainvestuju. Krom té jeho fyzické podoby bych ještě zmínila fakt, že podle Harryho Sirius dost často, a to i ve vzpomínkách v době, kdy se teprve učil přeměnu, připomíná psa. Směje se štěkavým smíchem, to slyšíme opravdu často, a když vidí Snape'a, tak doslova stuhne jako pes, který vyčmuchal králíka a chystá se po něm skočit. Krom tady těch fyzických projevů psa, Sirius psa připomíná samozřejmě vlastčem i psychickou osobností. Je extrémně loajální, až trošku patologicky loajální, potřebuje kolem sebe neustále svoji smečku, lidi, a když je sám, tak trpí. Stejně jako psy potřebuje spoustu pohybu, volnost, potřebuje venčit. To znamená to, že strávil polovinu svého života uvázaný někde u boudy prakticky, je pro něj téměř nepřekonatelný problém.
Zároveň je to typický ochranář ve chvíli, kde je někomu z té jeho smečky ubližováno, tak nevidí, neslyší a brání. To, že je Sirius takový fešák, je docela překvapivé, vzhledem k tomu, že se narodil sestřenici a bratranci z druhého kolene. Jeho rodiče byli příbuzní, Orion s Valburgou. Narodil se zřejmě přímo na Grimaldově náměstí a celý proces jeho pojmenovávání jsme si teda už probrali. Nicméně, pojmenujeme ho můj pes, to dává smysl. Navíc máme v erbu černého psa, o to bude vtipnější. Bude z něj určitě hrdý pokračovatel našeho rodu, vezme si nějakou čistokrevnou fenu a budou spolu rozvíjet vznešený a starobylý rod Blacků. No, akorát, že ne. Sirius se z nějakého důvodu příliš nepovedl, což jeho rodiče zřejmě tak v roce a půl pochopili, když jeho první slova nebyla špinavý kříženec ani chci papat mudly, takže se rozhodli, že se sníží k tomu nízkému aktu pohlavního styku ještě jednou, aby si vytvořili potomka dalšího, který už tentokrát bude doopravdy, už to nebude jenom pokus. Takže se pak narodil Regulus a oni si to už pojistili, pojmenovali ho Bazilišek, víc opět v epizodě o hvězdách a odmala mu kupovali, leporela s obrázky, jak rozpoznat mutáka, plišáky ve tvaru malých hadů a kapek čisté krve, nebo co já vím, prostě si ho vymývali pěkně od začátku. Sirius vedle něj rostl jako kůl v plotě, protože nad ním byla oficiálně zlomena hůl a hotovo. Prosím vás, tohle celé byla jenom moje interpretace, moje spekulace. Ve skutečnosti nevíme, jak to u Blackových proběhlo, kdy si Siriusova rodina začala všímat toho, že není psychopat na rozdíl od nich a dali od něj ruce pryč. Možná taky byla trošku chyba Siriuse pojmenovat Sirius III, protože Sirius I. byl ten, kým rodová linie Blacků začala a Siriusem III. Tedy skončila. Úplně upřímně by mě hrozně zajímalo, jak se to stalo, že Sirius byl takhle od dětství proti černé magii a proti té své rodině vyhraněný, protože ono by dávalo smysl, kdyby nastoupil do Bradavic, spřátelil se s Jamesem a na základě toho se rozhodl, že to doma není úplně růžový, že by mu James tak jako otevřel oči. Jenomže dítě z čistě černé rodiny, které už nastupuje do Bradavic přesvědčeno o tom, že jsou to všechno hovadiny, jak se to stane? Mně napadá spojení s Andromedou, protože Andromeda je zhruba o 8 až 4 roky starší než Sirius a stejně jako on úplně té rodinné propagandě nepodlehla, evidentně. Je možné, že Andromeda už ty své názory získala ve škole a Sirius o ní mluví jako o jeho nejoblíbenější sestřenici, což znamená, že se určitě v mládí potkávali, přátelili. Takže bych se nedivila tomu, kdyby to byla Andromeda, kdo mu v dětství tak trošku otevřel oči, kdo mu ukázal, že zbytek světa není tak kruté místo jako rodný dům rodu Blacků. Ještě pak je tady varianta, že v tom mohl mít prsty strýček Alfard, což je vlastně brácha Valburgy, protože Alfard pak Siriusovi odkázal všechny ty peníze, byl za to vypálen, taky nesouhlasil s názory rodiny. To znamená, že buď Alfard, Andromeda nebo kombinace těch dvou zapůsobila pravděpodobně, že Sirius už do školy nastupuje přesvědčen o tom, že Zmiozal je zlo. Já si osobně nedovedu představit, že by k tomu uvědomění podobnému dítě došlo samo, bez nějakého vnějšího podnětu. Že oni ty čistokrevné rodiny podle mého názoru mají lehce znaky kultu. Ti venku jsou špatní, naše názory jsou jediné správné, s nikým mimo rodinu se nebav, mají sérii různých šílených ideologií a zvyků, které mají zajišťovat nějakou nadřazenost toho jejich rodu. Takže podle mě Sirius nastupuje do Bradavic už v opozici vůči rodině, kterou nemá rád, se kterou si nerozumí a je teda nejspíš trošku inspirován jedinou sestřenicí, která se povedla, Andromedou a možná strýčkem Alfardem. Ve vlaku do Bradavic potkává Jamese a Remuse a to je pro jeho rodinu poslední hřebíček do rakve, tím prostě Sirius naprosto jasně opouští ideologické vody rodu Blacků. Myslím si, že před nástupem do školy se James se Siriusem neznali, protože James nevěděl, že celá Siriusova rodina chodila do Zmiozelu. Vypadá to, že to je takzvaná láska na první pohled. Oni si řeknou 2 věty a ví, že tohle je na život. Co se týče vztahů, tak Sirius byl ve škole úlovek roku, slintala po něm doslova půlka školy, podle toho, co jsme četli. Nicméně on sám byl spíš rebel, holek si úplně moc nevšímal. Bylo to pod jeho úroveň, řekněme. A víme, že Remus na něj ohledně tady toho docela žárlil. Později si ještě myslel, že Sirius se líbí i Tonksové, což je mimochodem pěkně nechutný, protože Tonksová je Siriusova praneteř. A to znamená, že určitě v té škole nějaké jakoby lásky ze strany ostatních studentek vůči Siriusovi probíhaly. Z toho, co víme, Sirius příliš mnoho holek neměl na ně čas, radši bojoval a trávil čas s klukama. A potom vlastně už nikdy nedospěl natolik, aby si tu holku našel.
5. ročník byl pro Siriuse obzvlášť zásadní, protože krom toho, že skládali NKU, se právě v tomhle roce naučili přeměňovat ve zvířata a taky v tomhle roce poslal Sirius Snape'a do chropticí chýše na smrt. To znamená, že ta scéna, kdy Snape'a zvedají do vzduchu, se odehrává tak maximálně půl roku, spíš bych řekla, že míň poté, co James tahal Snape'a od rozzuřeného vlkodlaka. Já se opravdu divím, že Brumbál Siriuse nevykopl. Nebo respektive nedivím se, protože Sirius neměl kam jít a kdyby ho Brumbál vykopl, kdyby nedokončil školu, patrně by dopadl blbě. Takže vlastně Brumbál do něj investoval. Poté, co složí svoje NKU, se Sirius definitivně pohádá se svojí rodinou a odstěhuje se na léto k Potterovým. Tam tráví léto mezi 5. a 6. ročníkem pravděpodobně. Potom už zdědí peníze od toho strejdy, takže od té doby už žije sám. Zároveň v tom 5. ročníku Pobertové vynalézají Pobertův plánek. Pravděpodobně, protože tam už jsou ty přezdívky a ty přezdívky musely vzniknout na základě té jejich proměny ve zvířata. To znamená, nejdřív se museli naučit měnit ve zvířata, teprve potom vynalézají Pobertův plánek. Takže to pro ně byl věru natřískaný rok. Tím se dostáváme k té Siriusově přezdívce Petfoot, o které já už jsem taky mluvila. Říkala jsem, že Petfoot neboli tichošlápek je lokální název pro nadpřirozené zvíře z lícu. Nejčastěji se mluví o tom velkém černém psovi, jak je to Sirius, ale mohla by to být i ovce. Mě strašně mrzí, že jsem neviděla Siriuse, jak se proměnil v ovci. To bych opravdu chtěla vidět. Kdyby se vám stalo, že uvidíte nebo uslyšíte tichošlápka, tak je téměř jisté, že někdo vám blízký brzy zemře. Opravdový tichošlápek je tedy skutečně The Grim. Je velice tichý, slyšíte jenom takové jemné, tiché pleskání jeho chodidel, někdy i cinkání řetězu, který ze sebou táhne, protože tichošlápek má řetěz kolem krku, od někud utekl. Pravděpodobně z vězení, dobrý ne. Zároveň je lepší s tichošlápkem vůbec nemluvit, když se kolem vás motá, protože jakmile ho oslovíte, tak nad vámi získává moc. Existuje taky legenda o muži, který se snažil tichošlápka nakopnout a tichošlápek se do něj zakousl, protáhl ho křovím, pangejtem a doslova ho vyflusl před jeho vlastním domem a odešel. Sám tichošlápek nezabíjí, je jenom oznámením, že ke smrti dojde. Takže takhle z tohohle vznikla ta Siriusova přezdívka. Po skončení školy Sirius stejně jako James nezačal pracovat, oba dva žili z peněz od rodiny a veškerý čas věnovali teda svému členství ve Fénixově řádu. Další velmi stěžejní rok pro něj byl rok 1979, protože jeho nejlepší kamarád se v tenhle rok oženil, šel mu za svědka, že jo, a zároveň mu taky oznámil, že z Lily čekají první potomče. Zároveň v tomhle roce taky zemřel Siriusův otec Orion a jeho bratr Regulus. To znamená, že někdo přibyl, někdo ubyl, takhle to řeknu. Další, kdo umřel v tomhle roce, tak byli Euphemia a Fleamont Potterovi, takže vlastně lidi, kteří se Siriuse ujali Jamesovi rodiče, takže Jamesovi rodiče se narození Harryho nedočkali. Mimochodem, tady jsem si všimla jedné velmi zajímavé věci a to je fakt, že Harry se narodil 31. července, což znamená, že Lily velmi pravděpodobně otěhotněla někdy kolem, ne-li přímo na Halloween. Takže James a Lily umřeli doslova 2 roky poté, co si fakt dobře vrzli, za prvé. A za druhé, Harry je stejně jako J.K. Rowling dítě splozené v den, kdy mrtví chodí po lidském světě. Takže pokud jste někdo 31. července, tak vězte, že vaši rodiče vás počali nejspíš ve velmi zajímavý čas. Poslední taková zajímavost z roku 1979 je fakt, že se narodila Hermiona v září toho roku. To znamená, že Hermiona se narodila ve stejný rok, jako zemřel Regulus. Takhle dlouho už je Regulus po smrti. Jak jsem říkala, rok plný radosti, ale zároveň i extrémních ztrát. A to chudáci ještě neví, co přijde. To období, kdy je James ve Fénixově řádu, musela být opravdu tvrdá doba, plná ztrát, podezření, protože tyhle všechny události nakonec vedou k tomu, že Sirius začne podezírat i Lupina z toho, že to on je špech, a Lupin naopak podezírá Siriuse z toho samého. Všimněme si, že během druhé války v Harryho době je Remus pokaždé tím, kdo dbá na to, aby se vždycky ujišťovali o tom, že mluví opravdu s tou skutečnou správnou osobou. Remus je ten, kdo všude hledá špehy. Je to pochopitelně pozůstatek podle mě té odůvodnitelné paranoji z první války. Takže oni si navzájem mysleli, že ten druhý je špech. Nikdo ani nepomyslel na to, že špehem je ve skutečnosti Petr. Co na to říct, už jsme to probírali. Já už jsem o tom mluvila, až že to nedává smysl, protože Voldemort by to ze Siriuse násilím nemohl vytáhnout a Sirius by to dobrovolně nikdy neřekl. Že jo? Sirius je patrně první, kdo se do domu Potterových dostal
po té, co byli zabiti, protože šel zkontrolovat na Halloween Petra, nenašel ho doma, nenašel žádné známky souboje, což ho vylekalo, takže letěl k Potterovým a tam dorazil a našel tam Harryho vzhůru, plačícího a mrtvá těla Lily a Jamese. Ten stejný moment nebo chvíli potom se objevuje i Hagrid a Siriusova první reakce je, že chce Harryho, chce ho do péče, což Hagrid odmítne, protože má příkazy od Brumbála. Sirius ho přemlouvá nějakou dobu, potom to teda vzdá, daruje mu svoji motorku, řekne mu, že už ji nebude potřebovat a odchází pryč. A to mě vede k docela strašné myšlence. Co by se stalo, kdyby Hagrid Siriusovi Harryho dal? Podle mě by Sirius letěl pro čisté pleny, zhánět oblečení pro batole a Petra jeho dopadnutí by nechal jiným. Šel by za Brumbálem, vysvětlil by mu, co se stalo, že on to nebyl, kdo sradil Potterovi, že ve skutečnosti je tím zrádcem Petr. Brumbál by mu pochopitelně uvěřil, s ním i celé ministerstvo a zůstal by na svobodě. Proč si myslím tohle? Protože jediná druhá varianta toho, co se mohlo stát s Harrym, by bylo, že by Harry ho vzal, hodil by si ho na zádech jak indiánská babička a šel by do boje, šel by si to s Pettigruem vyříkat s batoletem na zádech. A to úplně popravdě nevidím. Takhle nerozumnej není. Takže podle mě, kdyby Hagrid Siriusovi Harryho nechal, tak dost možná by byl Petr chycen, Harry by vyrostl v milovaném, bezpečném prostředí s přáteli jeho rodičů, vyrostl by už jako kouzelník. Já jsem si jistá, že Sirius a Remus by společně jistě dokázali Harryho před Bellatrix a podobnými blázny, kteří se snažili pomstít Voldemorta, ubránit. A Voldemort by vlastně tím pádem možná ani nepovstal v tu chvíli, ve kterou povstal, protože by Petr Pettigrew už nebyl. Takhle, když si to vezmete do důsledku, je to docela smutná myšlenka. Nicméně nic z toho se nestalo, Sirius putoval do vězení, Harry putoval do svého osobního pekla a Remus strávil 12 let oplakáváním 2 přátel a nenáviděním toho 3. No a zbytek Siriusova příběhu my už známe zase ze samotných knih. Teďka už až do konce, do jeho předčasné smrti, víc už toho o něm asi moc nezjistíme, už se nám objeví jenom jednou. A já musím říct, že když jsem byla malá, jako dítě, tak jsem pro Siriuse a puberty obecně s výjimkou teda Remuse neměla úplně moc trpělivosti, nebyly to moje oblíbené postavy. Mě vždycky hrozně vadilo, že Sirius a James byli prostě šikanátoři. Já jsem se s tím v té době nedokázala smířit, protože jsem si v pubertě samozřejmě taky nějakou šikanou procházela. A nechápala jsem, co na nich ti ostatní fanoušci vidí, krom toho, že byli krásní, což pro mě nebyl vlastně jakoby důležitý prvek. Teďka při šťouravém čtení, jak já tomu říkám, musím říct, že jsem pro něj získala mnohem víc sympatí, než jsem měla. Vlastně mi i trošku přirostl k srdci tím, jak strašně nefér ten život prožil. To je ta skutečná tragédie Siriuse Blacka. Fakt, že se narodil se všemi výhodami, které můžete mít. Byl hezký, chytrej, šikovnej, přátelský, prostě úplně dokonalý pejsek. Až na to, že měl špatnou rodinu. Všechno perfektní a stejně mu to bylo platný jak doslova mrtvýmu zimník. K ničemu. Takže Sirius je po smrti, ať žije Sirius, tím už tady tu postavu necháme definitivně ležet a budeme se zase věnovat jiným věcem. Já jsem úplně původně na Hero Hero měla v plánu úplně jinou epizodu pro tenhle týden. Nicméně, když jsem tuhle epizodu vytvářela, tak mě vlastně zaujalo, kolik věcí se stalo v jednom roce, v tom roce 1979, jak na sebe navazovali a jak to vlastně všechno je propojené. Takže jsem se rozhodla, že na Hero Hero tento týden vám nahraju podrobnou, pečlivou časovou osu toho, co se kdy ve světě Harryho Pottera stalo, od začátku až do konce se všemi souvislostmi, které se mi podaří najít. Doufám, že to bude do jedné epizody. Tak se mějte krásně, užijte si zbytek vašeho jistě kouzelného dne a neplecha ukončena.